Po dvouleté covidové pauze se do Olomouce opět chystá 200 šachistů z 25 zemí světa. To, aby změřili své síly na 23. ročníku tradičního festivalu Olomoucké šachové léto. Odstartuje už v pátek 12. srpna na Horním náměstí, kde se budou moci zájemci z řad šachové veřejnosti i kolem jdoucí utkat s velmistrem Pavlem Šimáčkem. V sobotu se pak turnajové klání přesune do prostor hotelu Flora, kde bude probíhat 8 následujících dní. Pro diváky je vstup do hracího sálu zdarma.